Co? Já a Bácen? Ha, děláš si srandu? Milí diváci, já jsem Matouš Ruml a rád bych vás pozval na film Myši patří do nebe, kde stvárňuju postavu lišáka. Psst! Já tě pustím, ale nebudeš křičet, jasný? Můžu ti věřit? Tak neváhejte, je to nádherný český animák s krásným příběhem. Tak pojďte do kina, právě teď, ve vašich kinech. Těším se na vás. Nebylo ti v lunaparku líp, malička? Opravdu si přeješ vkročit do lesa lesů? No jasně. Nový krásný animovaný velkofilm Myši patří do nebe. Tohle jsou postavičky z toho filmu, právě přichází do kin. Mně se podařilo v tomto filmu vytvořit postavu Sovy a Páva. Jsem na to pyšný. Přijďte se podívat. To je paráda. Já bych vás chtěla pozvat na tento film Myši patří do nebe, protože jednak je to film velmi moudrý a filosofický dokonce, zároveň veselý, poučný a dobrodružný. A myslím si, že v této době plné nepříjemností a plné zákazů, tak si myslím, že má něco navíc, co by vám mohlo usnadnit život a potěšit nejen vaše děti, ale i vás, milí rodiče. Já teda se strašně těším. Řekla se nesa! Já ve filmu Myši patří do nebe hraju tuhle krásnou malou myšku, která se jmenuje Šupito. Já vás všechny zdravím a určitě jděte do kina na český film Myši patří do nebe. Máte to hned vedle sebe? To jste pošli společně, co? Budu hádat. Past, jet? Auto. Víte, je to tak trochu moje hobby. Typovat. Je to skvělý, úžasný, nový, báječný český film. V novém českém animovaném filmu Myši patří do nebe mluvím postavu namachrované jeté kočky, kterou téměř nic nerozhází. Tady už bohužel nikdo nikoho sežrat nemůže, neměj obavy. Krom toho mrtvý myši stejně nežeru. Film Myši patří do nebe můžete právě vidět ve vašich kinech. Thank you.